všichni. Zdravím vás tu po delší době. Rozhodl jsem se, že bych udělal možná i pro začátečníky a i pro vás všichni, co to používáte, takový video, který bude od začátku, co byste měli udělat, jak byste měli tu kuličku začít nabíjet, jak byste měli ji nosit v pouzdře, jak ji utahovat, neutahovat, co to dělá, když to nabíjíte, když to nenabíjíte. A zkusil by jsem udělat takový manuál malinký, jestli by se vám to vůbec líbilo a bylo to pro někoho zajímavý, krok po kroku, než vůbec budete nahodit, co udělat. Takže se zatím mějte a ahoj. Není důležitý vidět na mě, ale co byste měli vědět, když rozbalíte echolot? Echolot byste měli v první řadě nabít. Jak se nabíjí? Ukážu vám to zblízka. Nabíjí se tak, že ho povolíte. Já už tam mám ten kryt fosforečný, který vlastně prosvítá tady skrz tu diodu, co je tady. Tak ta vám bliká a v noci ho vidíte přes tenhle ten kryt. Důležitá věc. Tohle to, tuhle krytku, po každém nabití ji vždycky pevně utěsněte. I přesto, že byste špatně utěsnili potom při utahování, až to budete dávat do sebe, tyhle ty závity, tak alespoň vám nenateče voda dovnitř přes tuhle tu gumovou podložku. Tak, teď, co je důležitý, ukážem si nabíjení, jak to bude fungovat a co vůbec echolot bude dělat. Takže se nechám rozbalený, připojím nabíječku a přihlásím se zpátky. Tak zatím. Tak, jsem tu opět. Když už máte nabíječku připravenou do zásuvky, jednoduše odendáte gumový pouzdro, vložíte nabíječku a takhle vám bude signalizovat, že se nabíjí. Někdo mi psal, že mu bliká zeleně, nikdy jsem to zeleně blikat neviděl. Prostě když nabíjí, bliká takhle oranžově. To je jasný důkaz, že vám všechno funguje správně a echolot se nabíjí. Teď ho necháme nabíjet a přihlásím se vám, jak bude vypadat, když je nabitý. Jo? Tak se mějte zatím a čus. Tak a v okamžiku, že echolot je nabit, tak svítí takhle stále zeleně. To je jasný důkaz, že echolot máte nabitej, můžete ho odpojit. Odpojíte, opět znova, říkám to vždycky, nezapomeňte pořádně přimačknout tu gumovou clonku. No a teď, když byste to měli jako já, tak si můžete vybrat, jaký chcete kryt, jestli originál, oranžový nebo zelený. Tak se koukneme, jak se utahujou. Při utahování a smontovávání echolotu dohromady si dávejte pozor vždycky na tyhle ty dvě šipky. Buď musí být proti sobě, když to utáhnete, tyto dvě šipky. Teď se mi to nepovede, tak vám ukážu druhou variantu. Druhá varianta je, že budou proti sobě vždycky takhle tyhle ty tři čárky. Ale je tu i varianta jiná, kdy je ta správná. Ještě vydržte. Teď to bude. Tak echolot vždycky musí být takhle správně utahlý. Důležitá věc. Tahle matička, do které vy zahákáváte karabinku od lanka, nebo od šňůrky, nebo od flowcarbonu nějakého silného vlastně šoka, či dejte si tam cokoliv, jen ne v obyčejný vlasec, teď vám to nepřekousne štika. Tak když chytáte ze břehu, tak používáte tenhle ten prostřední závit.
důležitá věc, utahovat pouze na jemný dotah. Ne, že to budete rvát přes sílu, aby se vám to prasklo. Jo? Takže jen takhle jednoduše, malinko prstama zatlačit, když si to chcete povolit, vidíte, jak malinko povolí. Tohle to je taky důležitá věc. Jinak tenhle ten je ze břehu, horní a spodní jsou důležitý, když chytáte z lodě, protože se do toho zacvakává kvejt, byste museli vidět na tom držáku. Tak, úplně stejným stylem tam můžete dát jiný kryt. Vidíte, že zase mi to, než se tam trefím do toho, abych to dal správně. A mám proti sobě oranžový. Když byste chtěli vidět, jak funguje echolot v noci přes oranžový ten, tak stačí na slinici prst dát spojit tyhle ty dva kontakty a echolot vám začne vyhledávat a blikat. Držte. Zkusíme ještě zelený kryt. Opět znovu vždycky musí být naproti sobě. Při zeleném krytu vám echolot vyhledává tímto způsobem. Takže takhle můžete vidět, jak funguje. Když tam dáte originál kryt, tak ten je z tvrdýho plastu. Můžete spojit jak chcete a nic neuvidíte. Přitom echolot sám o sobě jistě bliká. Vidíte? Takže tak. Já si tam vrátím zpátky ten zelený, ten chytám já nejradši úplně. Dám si tam zpátky i tuhle tu zarážku, i když vlastně já nemusím, protože já ji mám naprutě a jdem si ukázat první spojení s echolotem. Tak, napustíte si vodu do umyvadla, vložíte echolot a vidíte, že se propojil. Teď je zapotřebí vzít si telefon a z aplikací ho najít. Tak se podíváme, jak najdeme echolot. Udělám všechno od začátku, že všechno smažu. Aplikaci si nahraju znova a ukážu vám, jak spárovat správně echolot. V obchodu Play si najdete aplikaci Deeper, tam si první ten čirp. Teď vidíte, že vám tady naběhne víc aplikací. Důležitý aplikace je Fish, Deeper. Dáme stáhnout. A já si rovnou stáhnu i tu druhou, ať mám obě dvě, dám si instalovat a stáhnu si i tu druhou. Tak vidíte, že jednu už mám nainstalovanou, druhá se stahuje. Dám si je dopředu. Teď už by tam mohla být i ta druhá, přesně už je tady ta druhá. To si dám hned vedle. Tak a teď jak budeme pokračovat dál. Zapneme aplikaci. Chce se nás to vytvořit účet, takže vy nový si vytvoříte účet
A můžete si buď vyplnit, nebo se zaregistrujete, jako to mám já jednoduše, přes Facebook. Tak, vidíte, že mě to hned našlo. Co je důležitá věc teď konci udělat? Bych si udělal já na prvním místě offline mapy. Dám si Evropu. Dám si východní Evropu. A pardon. Eastern Europe. Vidíte, že Českou republiku. Dám si stáhnout Českou republiku a stahuju si mapu. To samé si mezi tím můžu udělat na té druhé aplikaci. Povolit jen při používání, jasně. Tak, teď se tady koukneme na ty mapy. Offline mapy. Čekejte. Evropa. Tady je to, tak tady ji nenajdeme. Tak, Česká republika, stáhnu si i mapy i tady. Tak, než se mi stáhnou mapy tady, můžeme se podívat na aplikaci druhou. Zde by už by měly být mapy stažený. Evropa. Ještě nejsou, tak se dotahujou, tak počkáme chviličku. Mezitím, co je tady skvělá věc, vy tam nebudete mít nic, když si to nandaváte nový, ale historie. A historie se můžete podívat, veškerý vaše chytání, kdy jste kdy chytali, jak jste dlouho byli na vodě, tady vidíte, že jsem byl 155 minut na vodě, minutu, 177 minut, dokonce jsem myslím někde byl už i snad 400 minut nebo 600 minut, teď ani nevím, v kuse. Vím, že někde takovýhle nesmysl tu mám, ale teď ho nedokážu asi najít. Tady 450 minut na vodě ze břehu v kuse, bylo to 5.7.2017. A všechny tyhle ty údaje vy si můžete stáhnout. Takže vidíte, že můj první údaj je 15.7.2016, ale echolot mám od roku 2015, to ještě podle mě se nezaznamenávala takhle historie, nebo nepamatuju si to, proč to tam nemám, nevím to. Tak, teď zkusíme, proč to nenalezlo zařízení. Tak se jdeme podívat, povolit při používání a teď přesně vám ukazuje, co máte dělat. Ujistěte se, že je sonar ponořený ve vodě, viděli jste, že ho mám v koupelně. Při požadování poprvé může být po vás vyžadované heslo a to heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak se koukneme. Tak Deeper Chirp, zkusíme, dáme připojit. Tak, je připojený. Vrátíme se zpátky do aplikace. Teď tady je přesně, co si máte nastavit telefon. Dát si tam Wi-Fi, jak jsem vám ukazoval, mít proti sobě ty šipky při zapojení. Pořádně připojit očko, správně si umístit telefon a tablet, nikdy nebuďte za ničím schovaný, aby vás nic mezi ním nebránilo. Jak má správně plavat zařízení, tohle to je na loď, to zatím přeskočíme. A co mám, nebo co vám chci říct, tak si dejte ještě pozor na nárazy, když budete nahazovat na mělkých řekách, někam daleko od vás, 30-40 metrů, nevíte, co je na druhé straně, tak dávat pozor nejenom na to, že trefíte břeh, ale dávat pozor na to, aby tam nebylo mělko a netrefili jste něco pod hladinou, dejme tomu 10 až 15, 20 cm, protože logicky se ten echolot potápí dolů. Další věc, dávat si pozor, jestli neplave nějaký dřevo, klacek nebo něco na té hladině, házejte pouze tam, kam vidíte. Dáme další, tady vidíte vlastně ty paprsky, jaký použití úhlu paprsku tady máte k dispozici. Telefonní číslo 247, hotovo.
A jsme v aplikaci. Tak. Dáme zpět. Vidíte, echolot mám připojený. Můžu si dát nový sken ze břehu. Logicky se mi nic nemůže ukázat, protože ho mám v umyvadle. A takže se mi nepřipojí. Vidíte, je to příliš mělký, mi to ukáže. Tak. A echolot máte připojený, hledá GPS, ale tu GPS nemůže samozřejmě najít, protože jsem uvnitř domu. Když byste byli venku, najde vám i baterku. Nevím, jestli teď bude slyšet, ale echolot na nejširší kus žel takhle tiká. Tak, co si můžeme ale ukázat, je další skvělá věc, a to je počasí. Připojím se od chirpu, připojím se internetu, tak, zrušit, zpět, koukneme na počasí a počasí vám ukazuje, kde jste, jaký čas je před váma, kdy vychází sluníčko, kdy zapadá sluníčko, od kdy do kdy je, tady jsou srážky, jak jsou před vámi plánovaný, v kolik hodin. Vítr, jaký fouká, východní, jižní, vidíte, že bude foukat, teď by foukal ještě, a kolik metrů za sekundu východní. Myslím si, že tam je východ nebo západ. Tam je západ. Takže západní, který bude přecházet na jižní. Jaká je vlhkost vzduchu. Atmosférický tlak si myslím, že je úplně výborná věc, kterou by měl každý rybář používat. A tady, jak je ubývající, jestli měsíc je po úplňku, před úplňkem. Vidíte, že byl úplněk, takže ubývá asi měsíc pravděpodobně. Jaká je viditelnost, oblačnost. Dole si můžete přepínat dny, jak bude zítra, pozítří, v neděli, jak budou stupně. Je to, jaký bude foukat vítr, těch funkcí to má až. A zbytek si uděláme někdy příště. Takže to bylo všechno k dnešnímu dni. Mějte se. Čau.